Co je to úspěch? Když jsem byla mladší a převzala jsem firmu, tak jsem sněla o tom, aby byl Ediflex v regionu známý. Aby vinaři, když jim přijde myšlenka, chci mít hezkou etiketu, tak aby na prvním místě napadl Ediflex. Když se teď ohlédnu kolem sebe, tak vím, že se to vlastně děje, že se naplnila se naše představa. A namísto, abych se radovala, tak mě to spíše zavazuje. Zavazuje mě to makat na sobě a na firmě stále dál a nesklamat zákazníka. Takže pro mě osobně je úspěch jenom závazek.